Závěrečná jízda Junior Elite s nejlepším startem Lukáš Kunčar z Ničku. To hnedka využívá, jde do čela, ale Matěj Linhart se tam krásně teďka protáhnul a ujímá se vedení, ale je tam taky Adam Moravec na dvojce. Lukáš Kunčar na tom třetím místě. Takže my jdeme už na třetí rovinku. Matěj Linhart na krásném prvním místě. Adam Moravec na místě druhým, Lukáš Kunčar na místě třetím. Myslím si, že tady už se nic měnit nebude. Linhart 1, Moravec 2, Kunčar 3.